Kam já jdu? Ale to by mě taky zajímalo. Takhle, vím taky. Určitě, že jdu navštívit jednu seniorínu do seniorín. Ještě vím docela určitě, že jdu navštívit svoji paní učitelku z mateřské školky Alenku Doležalovu. Dobrý den. Jsme tady dobře. Jsme tady dobře. Bydlí tady Alenka. Bydlí tu Alenka, Tereza Kostková, moc mě těší. Dobrý den. Tak to je Alenka. Alenko. Tereza Kostková. Tereza Kostková. Dobře, seďte, já k vám půjdu. Co vy ke mně? Přišla. Moje děvičko, teda. Strašně ráda, já jsem strašně ráda. No tak jdem brečet, a od čeho jsou slzy, no. Aby to vy všecko vyplavili To je krásný. Moc ti děkuju. A co rodiče? Naši jsou v pořádku, já to tady ťukám, protože naši jsou tak nezdolní, jak je znáte. Ano. Takže rodiče zkoušejí, hrajou jednu věc za druhou. Pěkné. A to tátovi je 1,80. Je, menáčku, no, už. No, je, mám, no jasně, no, je, no, to, plně energie. Mami, no, hrajou spolu. Jo, jsou spolu, hrajou, hrajou spolu, tak je, tam hrajou. Zlata, je, já jsem stará. Já vás vidím strašně ráda. Já cítíte jsem stará se dobře. Bába, no děkuju. Tady je hezký. Já to koukám, prostě. Teď mi to tady Martinka ukazuje, vysvětluje mi ten princip a je to ano, fantastický. Je tady jako 10 babiček a nějaký ten dědek taky. Musíte to mít nějakýho dědka, no, přeci, to je důležitý. Oni jsou málo mluvný, oni příští týden jdu natrvalou, protože vypadám Tak to vás týdne. Nic nezlobí, jdete natrvalou, pane. Já se omlouvám, že nemám ne, zuby, to, ale 30 kilo jsem zhubla, čili i zuby mě vypadly. Tak já koušu jenom těma dástima, no, já to rozumím. No ale Alenko, to jsem chtěla říct, že když se to nebude nahrát, mě se ptal Tonda, kolik vám je let. A já 87. Jsem to, 80, no. Já jsem totiž neuměla spočítat, kolik vám bylo, když jsem já byla ve školce. To se takové neumím odhadnout. Valdemar Matuška byl o jeden den starší než já, 3. července. Ano. A já jsem 4. na Prokopa. Ano. Tak mi bude 88. A děvičko zlatá, tobě bude 14. června 44. Tak Teresko, no. Když jsme u tvé paní učitelky. Už u toho chce mít kameru. Skoro tě nepustila ke slovu. No. Jo. A to je co říct. To je co říct. A jaký z toho máš pocit? Nádherný. Já jsem dojalo mě to. Teď jak jsme se fotili a jak se vlastně ke mně jako přiklonila a já jsem ji neviděla, jenom jsem ji cítila, jenom mluvila, tak i kdyby neuběhla vteřina. Takhle mluvila tenhle hlas a takhle mi říkala. A nejenom jsem měla pocit, že sedím na tom klíně, takže to je krásný. Jsi mi dal čas. Tak to jsem ráda, že jsme udělali rád dosta jenom dělali, ale to jste mi sakra udělali. Moc krásný. To je příjemná mladá dáma a mám na ní ty nejhezčí vzpomínky ve školce. Hodná holčička, rodiče velmi slušný. Moc hezký vzpomínky a moc mě to potěšilo, že jsi našla chvilku pro mě. Moc.